A nyní dovolte, abych s úctou, velikou úctou, pozval našeho prvního hosta, kterým je velká dáma české pop music, paní Hana Zagorová. Večer, madam. Dobrý večer, madam. Vy jste přinesla svoje poslední CDčko. Samozřejmě. To jste velmi hodná, děkuju mockrát. Já s tím mám teda jeden problém, že když jsem se díval, děkuju vám a krásný je, že tady mám s úctou. Ale když jsem se díval na ty vaše statistické čísla, tak to jsou takový hausnumera, pokud jde o vydání desek, o prodaný desky, o zlatý slavíky. Vy jste nikdy se nedostala mimo desítku nejoblíbenějších českých zpěvaček. Opravdu? No, jsem zjistil, když jsem to studoval. To se moc těším. No ne, tak ale je to obdivuhodný. A myslíte si, či myslíte, že to je? Já nevím. Opravdu něco musí být samozřejmě... Asi lidi mají rádi písničky, které jsem zpívala. No, vím, ale to tady bylo zpěvaček, co měli lidi rádi od nich písničky. S lepším hlasem i, no. Že by charisma. No tak něco tam musí být. Mezi nebem a zemí. Mezi nebem a zemí. Já jsem vlastně nikdy netoužila potom dělat kariéru zpěvačky, ani mě to nenapadlo. Aha. Posléze už ano. Ale děvčata ze třídy z Gimplu se přihlásila do soutěže a já jsem nechtěla kazit partu. Jenomže já jsem se dostala dál, potom bylo finále s panem Bromem. Mm-hmm. No a tam bylo to stěžení, že na to finále přišel, nevyhrála jsem, byla jsem druhá. Mm-hmm. A na to finále přišel vlastně nejdůležitější člověk z rozhlasu, nejdůležitější člověk z televize, ostravské. A ti všichni mě pozvali na natáčení. Aha. A najednou jsem byla pátá ve slavíku. Jo, rovnou jste šla natáčet písničky. Jo? Přesně, to je právě ten rozdíl mezi nynějšími mladými zpěváky, kteří možná, když skončí nějakou soutěž, tak mnohdy asi skončí kariéru posledním zhasnutím kamery. A to si myslím, že je velice nespravedlivý a velká škoda. Já vím, no ale zase ono to dneska má úplně jiný průběh než tenkrát. Tenkrát, že probíhají ty soutěže, skoro nikdo nevěděl, než ty, co se jich účastnili. Přesně tak, ale... A pak jste se dozvěděla, až když jste slyšela toho člověka, že? Nevím, co je lepší. No tak z hlediska vaší kariéry to vaše. Tak. Vodost. Vodost. No ne, ale tak ona dneska ta soutěž živí jaksi zájem publika, taky ona se stala předmětem ještě jinýho zájmu, než jen najít ten talent. Dneska jde o to bavit tím pořadem lidi, jak se hledá talent a na konci se jim sdělí zase nic. Bohužel. No a koukáte se na to? Občas, ale je mi líto těch zpěváčků, že v podstatě tam nenajdou toho člověka, který se o ně začne starat. A do toho jsem se dočet, že jste si složila sama asi 80 textů nebo 90? Skoro už 90. Prosím vás, jste měla takový období, kdy jste řekla, že už zpívat nebudete, že jo? Nebo že nebude to už Je tak to pravda aktivní. A vydržela jsem to 4 roky a hrozně se mi stejskalo. Stejskalo. Hrozně. No komu by se nestejskalo? A druhá věc je, na vás lidi vždycky přišli, že jo? Ano. To chápu. Přišli a chodí. A chodí, no. A taky, když máte koncert dneska, tak máte tam jistě příznivce generační, ale i mladí na to chodí. No teď v poslední době chodí daleko víc, než třeba před takovými 10 lety. Dobře, před 10 lety to byl nějaký symbol starých časů a dneska je to moderna. Ale ty lidi, no výborně, ale ti lidi všichni umí, ty mladí lidi, no. Zpívají písničky a je to hrozně krásný. A vy nejradši máte který? 2, 3, tak. Takový, že k těm máte neobyčejně vřelej vztah. To je, kdybyste se k těm novým nebo ke starým? Ne, ze všech písniček, co jste kdy zpívala. Kolik je asi všech písniček, co jste kdy naspívala? Asi tak. Přes 800. Přes 800 písniček? Takže z toho si špatně hledají 2 nebo 3. No, tak vy jste na úrovni velmi kvalitního jukeboxu v podstatě. Oh. 800.
To mě zajímalo, kolik je to na giga, kdybychom to přepočítali. Ale 800 písniček je obdivuhodný. Není to tak dlouho, co tady byl váš pan manžel, pan Margita. Mimo jiné, on si tady rád dal trošku vína, nechcete taky? Možná to máte jako rodinný zvyk? Skleničku? Podle toho jaké? No, je to velmi kvalitní bezejmenné šampaňské. Tak to ano, to smím. Ale já právě po panu Margitovi jsem si říkal, že u vás v rodině zřejmě to možná bez skleničky není to pravý, protože on si o to řekl. No a vy jste vlastně... A víte vlastně, co? Víte, no? Že on je skoro abstinent. No skoro. Ne, ale opravdu. Skoro s velkým S. Skutečně. Jo. No a tady pil pěkně. Ano. A to je zvláštní, protože šampaňské on dokonce ani nemá rád. No, už já byl nervózní. Jsou někteří muži, kteří žijí dvojí život. Nevím, jestli jste o tom slyšela. Někde zpovzdálí, pravda, ale jeho se to určitě netýká. Já jsem si nalil víc, já se omlouvám, ale na vaše zdraví, ještě madam. Ještě budu zpívat. Je mi ctí. A děkuju za pozvání. Já děkuju, že jste přišla. Ne, ale tak vy říkáte, že pan Margita nepije šampaňský vůbec, ne, no tak tady v podstatě nemohl ani mluvit, jak pořád pil, ale to nevadí. Není to pravdou. Dívala jsem se na váš pořad a naopak mluvil hodně moc, že jsem si až říkala, přece ten pan Kraus už ho musí někde přerušit. Já byl opilej, mě to bylo jedno. Vy jste ho nechal mluvit, byl jste úžasný. No a je tam nějaký rozdíl teda mezi tím světem té opery, kterou máte příležitost takhle sledovat, a tím světem té populární hudby? Tam je veselý. Tam je veselý? Mm-hmm. Opravdu. Opravdu? Mm-hmm. Že oni zpívá Aidu a řežou se před tím. Legrace. Ne, to ne, to já myslím všechno to, co je kolem. Jo? Opravdu. Je tam veselý? A jak veselý? Já se nemůžu představit. Já si myslím, že ti lidi, je to kolektivní práce, takže oni se scházejí před tím, povídají si, smějou se, chodí na večeře. No tak to vy taky v období. My nemáme moc čas. No dobře, když jste kdysi zpívala, že jo, já nevím, s Karlem Wagnerem a měla jste ty různý partnery. 29 koncertů za měsíc. No, 29 koncertů za měsíc. To je přece strašně moc. No to je tak moc, že už žádná sranda se tam nevejde, že jo. No 29 za měsíc je hrozivý, ale zase... To bylo. To bylo, tak člověk si říká... Ale zase jsem hodná holka a vydělala jsem si, já nevím, kolik říkal tehdy ten pán. Jakéž, myslíte? Jste řekla jakéž, tak jsem dostal chuť se napít. Ale máte pravdu, to mě zaujalo, říkal, ano, Hanka Zagrová, ona je to hodná holka, ale přes milion, že jo, ročně, nebo co to říkal, nebo dva možná. Ale v tom jste taky měla takový zvláštní příběh, protože vy jste podepsala několik vět, což u lidí, jak si z vašeho oboru a s vaším renome, tolik jich tam zase nebylo, takže ono se to hned projevilo, že jo? Hned vás trošku přizarazili, abyste se taky... Ani ne za 24 hodin. Ani ne za 24 hodin? A jo, jak se to projevilo? No, přestali zvonit telefony v první řadě. To odstřihli jako, nebo? Ne, to zatím ještě ne. Ale jako přestali vám volat i přátelé teda? Nebo jen opravdu jenom pracovní? Někteří, ale taky... Byla to dobrá selekce přátel. Jo. Jednak to a jednak samozřejmě byly zrušeny koncerty, byly zrušené televize. Mě dokonce zajímalo, z jakého důvodu. No. Oni řekli, že to je změna koncepce. Změna koncepce. No a pak na konci řekli, že mi fandí, tak to bylo takový jako, že... Tak spiklenecky, jen tak dál. A víte, že se říká, to už asi víte, nedělej za Gorku, že to je takový pojem. Tak jsem si říkala, kdy to přijde. Ne, takový zlidovělej pojem, no ne, ale tak na to můžete vy hrdá. Já jsem. To je zlidovělej pojem, který s váma nemusí mít žádný kontakt, ale je to jako nedělej vlny, že jo? To není pravda. Ne? Já si myslím, že musí mít kontakt a to je právě to úžasný. No, ale kontext, že to nemusí stát na realitě. Kontext, pardon, já jsem měla kontakt. Kontext určitě, ale je úžasný, že když někdo se na někoho podívá, když se nějak, já nevím co, upejpá, protože nevím ano. Přesně, co to znamená. No tak nebo, nějak, no. Nebo je plachej, protože já jsem placha. Plachej, ne, to není tak, myslím. Já jsem ale placha. Vy jste placha, ale není to, já jsem taky plachej, taky si to o mě nemyslej, ale to není tak myšlený. Nedělej za Gorku, není, že jste placha. Ne, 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 ne.
Asi ne. To je asi jako nedělej, právě... Teď jsem slyšela naposledy, a to se mi líbí, protože to slovo jsem tak moc neznala, nedělej ofuky. Ofuky. Ofuky jsou no, fajn. No, je to, to tak bych řekl. No. Ale je super, že někdo se zatváří tak, že evokuje představu vás, to je přece úžasné. Ne, to je, je to jako vlastně... Já se moc se... těším, říkejte to dál. Stala jste se součástí pojmu, že jo? Ale znamená to jako, že děláte trošku dusno, jak si v rámci toho, že si o sobě myslíte. No, jo, ne. To to znamená. Jo. To si tak vysvětlujete vy. Ne, to tak je, nedělej za Gorku, mě to teda taky řekli už. Ano. Akorát gratuluju. U mě je to divný, protože kdyby aspoň řekli za Goráka, že jo, ale za Gorku. Možná jsme si podobní. No, ale na druhou stranu je pravda, že většina normálních lidí řekne, no jak by to vzniklo, něco to s tím musí mít, ale ono to tak vůbec není, ne, že jo. Ne. Já jsem to prvně slyšela někde ve Frekvenci 1, kdy se mě právě ptali, jestli to vím, a já jsem to nevěděla. Nevěděla. A ptali se mě, co to znamená, tak to jsem taky nevěděla, ale asi tak nějak to bude. No, ale je to velmi ustálený pojem a on taky dobře zní. Nedělej za Gorku. Ono je to takový... Myslíte? No, no, má to dobrou zvukomalebnost na ten pojem, který to má vyjádřit. Tak něco po mně zůstane. Nedělej za Gorku. No tak kromě ještě těch 800 písní s dovolením. Těším se. Ale a dneska, když jste třeba nahrávala ty písničky, dělala jste to tak, jak jste byla zvyklá, nebo vás nutili k nějakým modernostem? Nenutili, já se totiž nenechám nutit. Ne? Mm-mm. Čili vy jste za Gorka trošku, jo? Ale vy jste svědomitej umělec, od jak živa, že jo? Může to ten svědomitý umělec říct, že ano? Ano, může. Nebojte se ano. Toho. To máme takovej zlozvyk nějak z minulosti, že jako proč si neříct svědomitej, to není žádný vytahování. Asi jo. Chodíte včas? Ano. Malinko jste znejistila. No, nechodívala jsem, ale... Ale? Ale to je dávno. To jo. Je asi takových možná... Ale posledních 30 let chodím určitě včas. Chodíte včas. Texty umíte, písní? No, mám papíry. No ne, ale že jste připravena. Jako všeobecně. No. No, vím, kam míříte. Kam mířím? Budu zpívat novou písničku v televizní premiéře. Tady. Doufám, že umím text. Napsala jsem si ho, ale doufám. No ne, ale ono je rozdíl, když člověku jednou vypadne a pak jsou zpěváci, který ho nikdy neumějí, který ho občas umějí, že? Já si vymyslím. Jo, když je krize. A rýmuje se to. Vy si vymyslíte i rým, jo? Kousek. A je to hodně zvláštní, když třeba tak pod tím jevištěm stojí mladí lidi a teď jak si to furt říkají a teď najednou znejistí, že se přeslechli. Jo, že tohle tam neznají. Nepřeslechli, třeba jsem zapomněla nějaké slovo, ale mohla bych si to odzírat z jejich pusy a to je krásný. To je krásný, ale vy si to opravdu zasloužíte. Jo, jste hodné, děkuji. A jenom jsem se chtěla zeptat, ta písnička, kterou tady zaspíváte v premiéře, se jmenuje jak? Můj chlap. Můj chlap. Hana Zagorová. Chtěla bych zpívat, leč muzikanti zde nejsou. Počkáme, až přijdou a až to připravěj. A až přijdou muzikanti, jestli neli domů teda. No tak dobře. Ne, já doufám, že... Ale už tady jdou, prosím, pánové. Jo, a vy máte prý ve stole mikrofon, který já bych si prosila. Všechny zažil sám, nikdy se nestaly a já je stejně poslouchám. O šejcích z Dubaje, o slonech v Africe, mé srdce roztaje, zářím jak létavice. I když to nečekám, tak slyším zvony z ní a má mě přesně tam, kde mě chce mít.
štěstí je jízdem a na ruském kole. Jednou si krásně nahoře a potom strašně dole. Štěstí je chlap, což je jako když tiskne. Ten chlap, co za ním poběží, mi jak kočka kdykoliv pískne. Jako kočka kdykoliv pískne. Očích má tisíc hvězd a kouzlo hrdinů, a když se podívá, všechno mu rázem prominu a rázem opustím. I kdyby vedle šla, bude to asi tím, že je to prostě můj chlap. Když láska pomine, tak zmizí taky on, sladce se rozplyne jako bonbon. Štěstí je jízdenka na ruském kole, jednou si krásně nahoře a potom strašně dole. Štěstí je chlap, co lže jako když tiskne, ten chlap, co za ním poběží mi jak kočka kdykoliv pískne, jak kočka kdykoliv pískne. Jak kočka kdykoliv pískne. Štěstí je jízdenka na ruském kole, jednou si krásně nahoře a potom strašně dole. Štěstí je chlap, tože jako když tiskne, ten chlap, co za ním poběží, jak kočka kdykoliv pískne. Jak kočka kdykoliv pískne. Hana Zakharová.